Minule jsme si v Luskutákovi povídali o štěňátkách a o péči o ně. Dneska budeme řešit, jak je účinně ochránit proti klíšťatům a blechám. A to se samozřejmě netýká jenom štěňátek, ale i dospělých psů, že ano, Petře? Je to tak. Jak je tedy dobře chránit proti těmto parazitům? Tak nejprve si představíme trošku ty parazity. Nejčastější to bývá například blecha nebo takové klíště. Musíme si uvědomit to, že tito parazité jsou nebezpeční nejen pro naše mazlíčky, ale také pro nás, pro člověka. Takže na to musíme dávat pozor. Když si představíme to klíště, tak klíště zná snad každý z nás, vyvolává lokální podráždění kůže a co je mnohem nebezpečnější, tak může vlastně přenášet třeba i limskou boreliózu. Ta je hodně nebezpečná. Ta je nebezpečná. To samé blechy. Ty třeba zase vyvolávají nějakou alergickou reakci. Když to je nějaký citlivý jedinec, tak opravdu se může stát, že následná léčba může trvat i několik týdnů, takže na to musíme dát pozor. A hlavně zase blecha bývá přenašečem třeba tasemnice, takže na to se často zapomíná a musíme na to brát ohled. Zkrátka není o co stát, takže asi nejlepší je prevence, že ano? A nejlepší je prevence. Máme zhruba nějaké 4 kroky, kterým bychom se vždycky měli věnovat. Prvním krokem by mělo být samotné zbavení mechanické toho parazita. Když už se dostane na to zvířátko. Přesně tak. Takže první věc máme třeba klíště. Takže klíště mechanicky odstraníme tím, že použijeme pinzetu nebo nějaký háček a potom provedeme nějakou aplikaci toho vhodného antiparazitního přípravku. Když máme blechu, tak když je nějaká masivní invaze, opravdu masivní zablešení, můžeme třeba použít nějaký speciální šampon, který je k tomu určený, nebo můžeme použít třeba sprej a toho pejska vlastně tak to těch parazitů zbavíme. A potom opět musíme aplikovat vhodný prostředek, který bude chránit. Právě bude to otázka té prevence. Druhým krokem je samotné zbavení toho místa těch parazitů. Protože málo kdo ví, že třeba taková blecha, ta 95% svého života tráví čas především mimo to samotné zvíře. No, takže blechy kladou vajíčka do textilí, to znamená, že jsou napadeny potom sedačky, koberce. A když bychom pouze zbavili blechu na tom pejskovi, tak vlastně ničeho nedocílíme. Jasně. Takže na to musíme dát pozor. Prostě ji chytne znovu. Tak, přesně tak. Třetím krokem, který je, tak je právě samotná aplikace toho antiparazitního přípravku. Nejčastěji to bývají třeba obojky nebo spotony, nebo třeba právě ty spreje, jak jsme se bavili. No a čtvrtým krokem to může být odčervení, protože jak jsme si řekli, třeba taková blecha může mít nějaké parazity a na osobě, které přidá tomu pejskovi, tak vlastně provedeme nějaké odčervení pomocí třeba tabletky. Pojďme si říct ten základní rozdíl v účinnosti a v aplikaci těch obojků, těch spotonů, těch sprejů. Takže hlavní rozdíl je, pokud samozřejmě pomineme to, že se jedná o různé značky, různé cenové kategorie, tak hlavní rozdíl je v tom, právě jak jste řekla, ve způsobu podání a v době účinnosti. Ty spotony, jedná se o přípravek, který se aplikuje přímo na srst toho zvířete a u nich bývá účinnost trošku nižší. Jsou ale zase vhodné pro případ, že třeba máme pejska, s kterými se opravdu rádi mazlíme, bereme si ho do postele s dětma a podobně. A jde o to, že potom by nám třeba mohlo vadit, že ten případný antiparazitní obojek by třeba nebyl úplně bez zápachu. Jasně. Ano? Takže to by nám mohlo vadit. Výrazně občas. Tak, přesně tak, nějaký jsou opravdu hodně výrazný. Tam potom rozlišujeme, jestli se jedná o obojek repelentní nebo antiparazitní. Na co ale vždycky musím dát pozor je to, tak aby jsme to vzájemně moc nekombinovali nebo vůbec nekombinovali, protože může tam dojít nějakým nežádoucím účinkům. Vždycky bychom toto měli konzultovat s nějakým odborníkem, třeba s veterinárním lékařem. To znamená, že když mám obojek proti blechám, tak nebudu zároveň používat spoton. Ano, přesně tak. Pojďme se ještě vrátit k těm štěňátkům, Petře. Tam je to ošetření proti těm parazitům vhodné v kolika měsících? Tak tam jde o to, zase záleží na druhu toho přípravku, to znamená, je to jinak u obojků, u těch spotonů, opravdu záleží i potom přesně na značce toho daného přípravku. Jasný. Je to individuální. Které měsíce jsou takové nejvytíženější v rámci parazitu, kde je potřeba opravdu dávat veliký pozor? Tak tam jde o to, že bychom měli začít poměrně včas, to znamená, vždycky záleží hodně na zimě, jak výrazná ta zima byla a kdy nastupuje právě jaro, kdy opravdu už máme takové to krásné počasí a už právě ty parazité se probouzí k životu, takže začínáme, když sleze sníh, opravdu mrazíky polevují, tak vlastně teďka ideální čas nastavit nějakou tu správnou variantu. Abychom nic nezanedbali. Je to tak. A dokdy? Je to zase do pozdního podzimu, dokud zase se nám neudělá velká zima, nemáme sníh. Dobře, no tak já doufám, že všichni naši pejsci budou zdraví a budou si užívat krásné počasí bez klíšťata, bez blech. Doufám taky. Zatím se mějte, Petře. Taky děkuju moc. No a vy už se příště můžete těšit na to, že si budeme povídat o malých psích plemenech.